Zámek v Uherském Ostrohu je ideálním dějištěm akce s tajemnou halloweenskou atmosférou, tedy zámeckého bloudění. To už dlouhá léta umožňuje všem zájemcům přenést se od reality všedních dnů mezi podivuhodné postavy, zasazené do dramatických kulis renesančního zámku, kde je pak možné se alespoň chvíli příjemně bát. V letošním roce se organizátoři zaměřili na vlastní ostrožskou historii. Letos jsme připravili, protože máme výročí 740 let od první písemné zmínky, tak i v tomto duchu jsme dělali letošní zámecké bloudění, že je to vlastně takový náhled do historie Ostrohu, takže tu můžeme potkat některé bytosti, postavy z naší historie, ale samozřejmě i duchy, kteří se připletli z okolí. Každoročně se na zámeckém nádvoří a před zámkem tvoří dlouhá fronta odvážlivců, kteří chtějí otestovat vlastní fantazii. Jsme to poprvé letos, dozvěděli jsme se to vlastně prostřednictvím Facebooku, tak děcka jsou natěšené, tak co víc si přát, že jsme zvědaví. Tak jsme se dívali na to, tak něco čekáme, no. Počkáte mě na záry, mě tam něco zvědí. V letošním roce se na zámeckém bloudění vyskytovalo na 30 maskovaných postav a atmosféra byla opravdu strašidelná. Na výpravu zámeckými chodbami a sklepením také mohly až děti starší 6 let. I ty ale měly mnohdy co dělat. Velmi působivá byla například velkoplošná projekce. Strašidelné to podle mě je. Vždycky to záleží i hlavně na výkonech těch protagonistů, kdy tady my se máme o koho opřít, což je skvělé, protože zase s námi letos spolupracuje Memento Mori, zase s námi spolupracuje divadlo Blik a přidala se k nám letos i Pastelka, Dům dětí a mládeže. Takže máme skvělé pomocníky a s nimi se to vždycky tak jakože daří, že myslím si, že ty herecké výkony budou dobré. My vždycky se snažíme vymýšlet úplně novou trasu, takže letos je také úplně nová trasa. Letos vlastně poprvé pouštíme lidi i na zámecký dvůr. Takže jsme ho museli trošičku uklidit, ale jde se právě přes zámecký dvůr, přes podzemní části, které nejsou běžně přístupné při prohlídkové trase a vychází se potom zase chodbou, která běžně přístupná veřejnosti není. Vypadněte, už se nevracejte! Přidej! I pravidelný návštěvník si tak mohl ze zámeckého bloudění odnést zcela nový zážitek. Na nádvoří pak byly pro zájemce přichystané i stylové pochoutky, svařák nebo třeba oblíbené malování na obličej.